Imaginační cvičení, poselství dobré matky a dobrého otce. Pohodlně se posaď nebo polož a zavři oči. Uvolni celé své tělo. Všímej si svého nádechu a výdechu. Pozoruj jej, nijak je nemusíš ovlivňovat. S každým nádechem a výdechem je tvé tělo ještě uvolněnější a tvé vědomí se pomalu rozšiřuje do všech stran. Vysoko nad tebou a hluboko pod tebou. Tvé tělo je teď naprosto uvolněné a zároveň tvé vědomí sahá až do nekonečna. Nyní si představ místo, kde se cítíš naprosto bezpečně. Může to být třeba nějaká louka, pláž nebo nějaký pokoj. Posaď se na to místo a nechej k sobě přijít své mladší já, které potřebuje láskyplnou náruč matky a otce, tedy sebe sama ve věku od 0 až po současnost. Jakmile se objeví, můžeš si jej posadit na klín, vzít do náruče nebo vzít za ruku a jít spolu na procházku. Záleží jen na vás dvou. Začni opakovat procítěně svému mladšímu já následující poselství dobré matky, ideálně nahlas. Chci tě. Miluji tě. Starám se o tebe. Můžeš mi důvěřovat. Jsem zde pro tebe. Miluji tě proto, co jsi, a ne proto, co děláš. Jsi pro mě výjimečná. Miluji tě a dovoluji ti být jiná než já. Někdy ti řeknu ne, a to proto, že tě miluji. Má láska ti dává zdraví. Vidím tě a slyším tě. Nemusíš se mě bát. Můžeš důvěřovat svému vnitřnímu hlasu. Pokračujeme v poselství dobrého otce. Tak stejně
opakuj poselství ideálně nahlas. Miluji tě. Důvěřuji ti. Dobře vím, že jdeš správnou cestou. Stanovím hranice a prosadím je. Když upadneš, naučím tě vstát. Jsi pro mě něčím výjimečným. Jsem na tebe hrdý. Poselství pro dívky. Jsi krásná, dovoluji ti být sexuální bytost. Poselství pro chlapce. Dovoluji ti být takový jako já, ale právě tak ti dovoluji být více než já a méně než já. Obejmi své mladší já a nechej jej s tímto vědomím bezpodmínečné lásky vyrůst až do současnosti.